Opravdové zločiny. Krásný den, hezký večer, nebo ráno, nebo odpoledne. Je tu další díl opravdových zločinů. Tak. A já začnu hned novinkou. Tentokrát se to netýká Gabi Petito, ani Barča neví, čeho se to týká. Takhle, respektive novinky máme dvě. Víme o tom, co proběhlo novinama o zpěváku Marilynu Mansonovi. To nám neuniklo. To nám neuniklo, takže nemusíte už nadále psát a upozorňovat nás na to a my tady slibujeme, že v příštím díle, protože nám to přišlo natolik jako nosný téma, že to rozpracujeme a trošku počkáme, jak se to vyvine, takže v příštím díle bude Marilyn Manson. To už můžeme prozradit a já tady mám, no takhle, já tady samozřejmě já sám jakože mám update, ale vlastně z toho nejsem vůbec rozradostněná, abyste to jako věděli. O co se jedná? Jedná se o Stevena Averyho. No, my jsme tady mluvili, už je to nějaký pátek, o tom, že jeho právnička Catherine Zellner, ta supice, ano, že podala teda odvolání k nějakému jakoby soudu s tím, že sehnala novýho svědka, což vnáší nový nějaký důkazy do toho případu. Stephen Avery, víme, byl odsouzen ještě se svým, a teď počkejte, abych to řekla správně, synovcem, bratrancem, synovec to bylo podle mě jeho, že jo? Aha. Brandon Daisy, nephew, jo, synovec. A byli oba dva odsouzeni za vraždu novinářky Terezy Halbach. A Catherine Zellner se podařilo sehnat svědectví jistého rozvažeče nebo roznašeče novin, který viděl dalšího příbuzného právě na tom pozemku v době, kdy ten příbuzný tvrdil, že tam jako nebyl a že potenciálně by mohl být podezřelým a tím pádem by mohli osvobodit tyhle ty dva. Každopádně, co se týká té žádosti o to odvolání, tak byla zamítnuta. Což pro mě prostě, která ten příběh sleduju. A byl to podle mě jeden z prvních, který jsme tady jako dělali. Hmm. A ten dokument na Netflixu odstartoval úplně moji mánii po těch nespravedlivě odsouzených. K té vraždě došlo v roce 2005, takže už je to prostě strašně dlouho. Nicméně ve středu minulou, to znamená, já nevím, kolikátýho je dneska, 22, to znamená, kolikátýho bylo minulou v středu. Počkejte, teď budeme 15 minut počítat, anebo si otevře kalendář. Otevře se kalendář. Mohu se otevřít někde jako bokem a dělat chytrou, víš, jakože, tady máš, zpátky, ještě, tady, toto je kalendář. A zjistíme, že minulou středu bylo 17. Takže 17. listopadu byla zamítnuta žádost o znovu otevření toho případu. Ale Catherine Zellner, což je pro nás podstatný, to nevzdává a bude se dál snažit teda osvobodit Stephena Averyho z vězení. Dobrá zpráva v tom horším je ta, že Netflix slíbil další sérii. Ne. A my víme, že právě já vím, že občas se stěžujete, že my tady hrozně jako vaříme ten Netflix, ale pojďme si přiznat, že prostě nebejt filmařů jako takových, ať už se jedná o Stephena Averyho, nebo třeba Freda. Dursta, Roberta Dursta, tak to bylo HBO, že jo? Tak ti filmaři kolikrát najdou svědky a dokážou do toho případu vznést nový stopy. Takže God bless you a doufám, že teda vytáhnou něco novýho a že se Stephen Avery dočká, předpokládám tak ve 135 letech teda svobody. Ale sledujeme to a těšíme se na novou sérii. To bude mazec. A když už jsme o tom nový série, jestli pak už jste zblejskli druhou sérii Tiger Kinga. No samozřejmě, už jsem začala. Ale jediný, co mě tam mrzí, že on jak je v tom vězení, mám za sebou první díl. Já ještě neviděla ani jeden, ale dej nám. Protože on je tam, že v tom vězení, během toho, co se natáčí ta druhá série. Mm-hmm. A on mě tam strašně chybí. Mm-hmm. Jako on tomu dával takovou tu... No počkej, tak chlap v tygří a drak je vždycky prostě... Ale byli, jako zase je to skvělý. Já fakt jsem díl a půl a budu koukat dál. Hrozně jsem se na to těšila. A dokonce jsem dostala tip od někoho na seriál, který vede, jak se jmenuje ta? Hello, my kittens. Carol Baskins? Ano, ta Carol Baskins má svoji vlastní sérii, ale není dostupná v Česku. Ale když jako pogooglíte, spousta z vás nás poslouchá v zahraničí, předpokládám, že třeba Spojené státy budou ta cílovka. Pane bože, dejte nám vědět, jaký to dejte je. Dejte nám vědět. A ono právě, to si hezky řekla, protože ta druhá série mně přijde, že je hrozně zaměřená na to, že se tam tak jako bádá po té Carol, jak to vlastně bylo s tím manželem.
No počkáme si a případně tomu pak taky budeme věnovat nějaký ten díleček. A ještě je na Netflixu skvělá reality show, objevila jsem ji úplně náhodou a vím, že vy to máte taky rádi. Je to prosím vás španělská reality show a jmenuje se to Láska nelže a skvělý. Jako větší drámu jsem nevěděla, většinou jsou ty reality show takový, že se to rozjíždí a čekáte třeba pár dílů, ne, tady je to prostě bum, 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 bum. Brekoty, nevěry, líbačky, mekoty, tohle. Mekoty. Strašně dobrý. Má, je to krátký, má to třeba 6-7 dílů a já jsem na to koukala třeba do 4 do rána, takže pecka. No tak to musíme dát taky šanci. A co je teda ale špatná zpráva je, že normálně z Netflixu stáhli R. Kellyho. Psala mi kamarádka, že poslouchala náš díl o R. Kellym a říkala, no to je hustý, musím si pustit ten dokument a není. Ani na americkém, ani na českém. Normálně a on to byl stáhli. Na českém? Ne, byl na tom americkém. Já jsem čekala, jestli to třeba nepřeklopili, víš, že by to jako dodabovali, nebo dali český titulky, nebo něco. Ne, normálně tam není. Nevím, jestli to je třeba v souvislosti s tím soudním procesem, protože on má mít příští rok v květnu ten výsledek o trestu, že jo, protože odsouzený byl, ale má jakoby vyslechnout verdikt, tak jestli to s tím jako nemá něco společného, že třeba myslím, jeho že právníci zakročili, že by to mohlo, protože jsme zase u toho, že v té Americe rozhoduje ta porota. A ta porota se sejde logicky až v tom květnu a do té doby může čumět na tyhle ty dokumenty, že jo? Že. A je jasný, že když si pustíte ten dokument, tak ti to může názor změnit, ať chceš nebo nechceš. Ano. Možná na ten květen se těším. Silný měsíc. Tak jo, tak tolik updaty, snad jsme řekli všechno. Mm-hmm. A mám dneska moc zajímavý příběh. No tak. Hrozný příběh, ale příběh z loňského roku. Takhle aktuální, jo. Takhle aktuální. Tak jo, tak já si sedám, je to tvý. Já dneska začnu trošičku jinak, vždycky začínám, že si nejdřív představíme toho vraha, ale dneska půjdeme rovnou na to a je to fakt mazec. Sestry Beba Henry, které bylo 46 let a Nicole Small, což byla její sestra, té bylo 27, tak žili v Londýně a chtěli 5. června 2020 oslavit narozeniny jedné z nich. No a narozeniny teda měla ta Bíba, což byla ta starší, ale zrovna v tu dobu byl lockdown a byly tam hodně velký omezení. Takže ty holky vymýšlely různé možnosti, kde by mohly udělat nějakou malou party, protože chtěli pozvat i kamarády, ale domů by se nevešly, nemohli jít nikam do hospody, tak přemýšleli, kde by to mohli udělat. A protože bylo venku teplo, tak se rozhodli, že si udělají takovej narozeninový piknik v parku. Byl to Frank Country Park, abyste mu věděli. Vybrali si fakt krásné místo na kopci, taková planina zelená, tam krásně viděla na to město, hrozně hezký místo, fakt na piknik jak dělaný. Přišli tam, holky rozložili deku, nachystali občerstvení a pití pro ty kamarády, kteří měli přijít, kamarádi přišli a začala party. Všechno probíhalo podle plánu a z celé té oslavy tak je několik fotek. Samozřejmě každý ten host a ty holky to dávali na svoje sociální sítě a jsou to takový ty fotky prostě z párty, jak se baví, jsou tam asi mírně už opilí, dělají ksichty a fakt si to jako vědně užívali. Teď už přestane legrace. Krátce před půlnocí, tak jejich kamarádi odešli domů, ale ty holky, protože byly rozjetý a tím, že asi byli dlouho zavřený, tak byli rádi, že jsou venku a že můžou pít a jsou někde jinde než doma, tak si to chtěli ještě užít, tak tam zůstali sami. Ale úplně sami tam nebyli. Kamarádi odešli, ty dvě zůstaly na pikniku, bavili se a byli podle všeho asi v dobré náladě a dokazují to i fotky, protože oni tam poslouchali muziku a oni tančili a oni na sobě měli jakýsi jako světýlka, že to dělalo jako obrys toho těla a oni se u toho fotili. A jsou z toho právě ty fotky, jak tam jsou úplně vyřechtaný a jak tam tančíš v těch světýlkách, jak pakyni, fakt jako skvělý. Ale teda ty fotky s těma světýlkama, tak jsou poslední fotky, kde jsou zachycený naživu. Já se prostě hrozně bojím. Úplně, víš, jako, jak nám tyhle ty příběhy úplně berou takový ty... I ten piknik, jakože už jsme si zkazili všichni prostě randící aplikace. Zkazili jsme si stop, zkazili jsme si spaní pod stolem, zkazili jsme si vůbec cestování a teď prostě nemůžeš jít ani do parku. Ani na piknik. To je prostě konec. To byla taky věc, mě netka napadla. Oni se fotili na iPhone té Nicole, té mladší, což se pak samozřejmě našlo. A jak už jsem teda říkala, tak to bylo naposledy, co byli vyfocený naživu. V tom parku na ně totiž narazil Daniel Husan. Danielovi, teď si představíme Daniela, bylo v té době 18 let, takže mladý kluk, žil v Londýně společně se svým otcem a on měl jeden velký sen. A tím snem byla výhra v loterii.
Samozřejmě, kdo z nás by nechtěl vyhrát. Jo, já jsem si taky dělala různé afirmace a podobné věci a prosila jsem nevím koho, abych vyhrála, nikdy se to nestalo. Každopádně Daniel to chtěl až tak moc, že se rozhodl, že uzavře smlouvu s ďáblem. Si říkáte, a kde má kancelář takový ďábel, jak to uzavírá? Tak myslím to naprosto vážně. On si reálně sepsal na kus papíru takovou smlouvu s ďáblem. Ten ďábel se jmenoval, nechci to přečíst špatně, jmenoval se Lucifu Krofokal. A v té smlouvě doslova stálo, že pokud vyhraje nějaký ten jackpot, což bylo 321 milionů liber, tak na oplátku mu přinese oběti. Tomu démonovi. Ale napřed jakoby musí vyhrát. Napřed, no ne, on nejdřív musí přinést nějaký oběti. Sakra, to je nevýhodná smlouva. Pak si koupí ty výherní losy. Jo, takhle. A bude pokračovat dál. Čic. A hlavně on si, pak to tam řeknu, že on si třeba koupil 3 losy. Že to bylo, že on třeba čekal, že to půl roku se rozumím. Bude snažit a bude dávat. No, protože já jsem chtěla říct, že by bylo jako výhodnější i pro ten náš jako podcast, i pro životy ostatních, že když už budete chtít uzavírat takovouhle smlouvu, tak napřed rohatej, ukaž, co umíš. A pak. A pak se budeme, jakože, jasně, přenesu ti oběti, ale napřed nasyp těch 300 milionů liber. A pak jako... Ne, počkej, jako ne, že bych to schvalovala, ale rozumíte, jako jaká je šance, že fakt jako vyhrajete. On to a dělal naopak. No. Jsi špatně postavená smlouva. A byla to celkem hodně drsná smlouva, protože v té smlouvě si napsal, že mu teda bude nosit oběti. A to ve formě mrtvých žen. A ta smlouva se dá najít na... Smlouva, to je prostě kus papíru, kde si ten blbeček vypsal ty svoje pokyny. Tak najdete ji na internetu, takže si to tam můžete hezky přeložit, protože uměl teda psát, je to hezky čitelný. A bylo tam fakt řečený, že během 6 měsíců zabije celkem 6 žen. Že mu je dá. Ale to nebyl konec, pokud by potom půl roce, co bude ty holky zabíjet, v té loterii opravdu vyhrál, vlastně to bylo taková zkoušková těch 6 měsíců, a pokud by opravdu pak vyhrál, tak bude muset vraždit pořád, pořád a pořád dál, dokud ho někdo nechytne. Takže jak říkám, on prostě nedomyslel, ale teď ani tu smlouvu nedomyslel. Nedomyslel. Jakože proč? Tak jako teď už budete mít prachy, tak tada. No ne, a on by furt vraždil dál. No, a protože samozřejmě každá smlouva musí mít podpis, tak i na to Daniel bral hodně velký zřetel a bral to hodně vážně a podepsal to vlastní krví. Jediná nevýhoda je ta, že je tam teda on podepsaný tou krví a ten démon se jaksi zapomněl podepsat, takže tam není podpis démona. Takže je to neplatný. Takže to tomu nikdo neřekl. To je neplatný. No, každopádně to vzal teda vážně a na Amazonu pak takhle. Já jsem četla někde na Amazonu, pak to bylo, že si to kupoval v obchodě, prostě si koupil sadu nožů. A taky si koupil černou kuklu, aby ho nikdo nepoznal. No a právě 5. června, to byl ten den, kdy ty holky šly slavit narozeniny, tak se rozhodl, že splní ten závazek, co ďáblu na papíře slíbil. A toho dne před 9. hodinou večer tak odešel z domu, zamířil přímo do toho parku, kde probíhala ta oslava, ale na rozdíl teda od ostatních ten Daniel tam nešel chillovat a válet se v trávě, ale šel tam přímo s úmyslem zabít. 13 minut po 1 hodině ráno, sem se jíka přesuneme. Představte si, holky jsou na pikniku, kamarádi jsou pryč, oni tam tančí se svítilkama, pijou, fotí se a tam někde v keři je sleduje Daniel, o kterým nemají ani páru. Teď samozřejmě už byli trošku jako ovíněný a v jeden moment ten Daniel na ně skočil, měl na rukách latexové rukavice, na hlavě kukla, jak už jsem říkala, a nůž. A ty obě holky s ním bojovaly, když je napadl tím nožem. Protože pak bylo vidět, že oni obě měli pořezané ruce, ale jako hodně pořezané ruce, že bylo evidentní, že se bránili a snažili se s tím útočníkem bojovat. Bohužel Daniel byl ale silnější. Obě dvě teda brutálně na místě ubodal. A abyste si to jenom představili, tak ta Nicole, ta mladší, tak v sobě měla 28 bodných ran, a to hlavně v oblasti hrudníku. A ta její sestra, tak na tom byla ještě hůř, ta v sobě měla skoro 40 bodných ran a z toho ta jedna byla vedená tak silně, že jí to prorazilo hrudní kost. Ten Daniel ty mrtvý těla pak odtáhl bokem k nějakému křoví, tam je nechal a on ty těla položil na bok a propletl jim končetiny, aby tam vlastně byly tak jako společně propletený. Po těch vraždách tak šel v klidu domů a na té cestě, jak šel, tak ho zachycovali po městě různě ty bezpečnostní kamery. A je na tom hrozně děsivý, jak on je v klidu. Jako vůbec, on si prostě jde v klidu, ruce v kapse, pak je dokonce jeden kamerový záznam před jejich domem, kde vchází do toho domu, má bundu ovázanou kolem
kolem pasu a něco má schovaný jako v ruce, že vidíte, jako, že jde tak různě jako nakřivo a něco si nese pod tou bundou, což nevíme, co si nesl, ale přišel prostě v klidu domů. Domů se dostal okolo 4:00 ráno, přišel. Ještě ten den ráno si pak koupil 3 losy, o kterých byl přesvědčený, že jeden z nich minimálně bude výherní, a taky si skočil do nemocnice, protože potřeboval ošetřit. Protože, jak už jsem zmiňovala, během útoku se obě ségry bránili a ten Daniel byl fakt hodně pořezaný na rukách. A viděla jsem i fotky, co pak fotili při výslechu. Měl mě sešitý takhle, prst měl sešitej, ruku sešitou nad palcem. Jako, nebylo to jako škrábance, on byl fakt regulérně jako hluboko pořezaný, takže ty holky musely být strašní bojovnice, musely se strašně bránit. Já nad tím přemýšlím, mě vůbec jako překvapuje, že vlastně asi kdybych ten příběh jako slyšela bez toho konce, tak bych třeba doufala, že jako ve dvou se obráníš, víš? Mm, to já taky, no. Jako jednomu 18-letýmu jako klukovi, tak ono s tím nožem ho nemáš jako jak asi čapnout, tam, kde, ale teď jestli třeba byli opilí, že jo, to má, jako byla tam asi spousta faktorů, on mohl využít asi jako nějaký momentu překvapení, kde tu jednu jako oslabí, ale že jakoby člověk se cítil, jakože vlastně silnější. Vás nenapadne, když jste jako ve dvou v tom parku, že by vám hrozilo nebezpečí, když jste jako dvě. Že se obráníš, no. No. Ale zase je pravda, když tě prostě bodne nožem, tak prostě jdeš k zemi, že jo. Hmm. Jakože to je, no, hrozný. Pokud jde teda o ty ségry, tak její matka samozřejmě, jejich matka, tak hodně brzo zjistila, že něco není v pořádku, protože ty holky se jí další den vůbec neozývaly, nereagovaly na zprávy, nebrali jí telefony. A stejně to měli i jejich kamarádi, kteří vlastně další den klasika. Chceš jim zavolat nebo napsat, hele, jak jste si to včera užili, v kolik jste přišli. Jenže i těm kamarádům ani jedna z nich neodpovídala. A ta rodina teda s těma kamarádama se spojila a začali řešit jako různé možnosti, že by třeba mohli u někoho být, nebo kam by mohli jít, jestli se jim něco nestalo. A nakonec teda uznali, že půjdou na policii, ale ta to nebrala úplně vážně. Už jsme to tady párkrát měli. Nebrali to vážně, protože bylo ještě hodně brzo, aby jako na to brali zřetel a furt tvrdili, že jsou to dospělý holky, byly chlastat v parku, tak se někde ožrali, někde leží nebo jsou kamarádky a prostě se vrátí domů, berte to tak. Takže těch prvních pár hodin se neřešilo vůbec nic, ale ta rodina a kamarádi na to měli úplně jiný názor a měli o ně fakt strach, tak se je vydali hledat sami. A na místě teda, kde měli ten narozeninový piknik, tak našli brýle, který patřili jedné z těch sester. A opodál ležel nůž. Ale ten nůž nebyl od krve, ale byl tam prostě jako nůž, který byl fakt jako velký, který na tom pikniku nebyl. A tak ten jejich kamarád, který byl na tom místě a prohledával to okolí, tak okamžitě vytáhl telefon a volal na policii a popisoval teda, kde je a že našel nůž a našel ty brejle a je to prostě divný a má z toho divný pocit. No a během toho, co měl na drátě tu 911, tak prohledával to okolí. A toho místa, kde byla ta party. A bohužel během toho telefonátu nakonec našel i ty svoje kamarádky v trávě. Což samozřejmě byl hrozný šok. V ten momentě s hrůzou utekl, začal křičet a utíkal z toho místa pryč. Jmenoval se Adam Smith, jenom ať to máme všechno vyjasněný. Ta policie tady potom, co ten Adam zavolal, tak přijela na místo a začalo vyšetřování. Na tom místě činu tak se teda samozřejmě našel nůž, který byl naprosto čistý, to nebyla vražená zbraně, ale našel se tam taky nůž, který byl od krve. A rozbor DNA ukázal, že na noži je DNA Nicole, té mladší ségry, a nějaká DNA, která rozhodně její sestře nepatřila. Takže aha, máme tady možná pachatelovu DNA. Nakonec se zjistilo, že to patří tomu Danielovi. A nebylo to teda úplně jednoduché, aby se k němu dopíděli, protože oni ho neměli v databázi, ale jeho tatínek byl v databázi, takže oni se přes toho otce dostali k tomu Danielovi. Hele, ta rodina ta vás vždycky podělá, prostě. Jako, to už jsme tady pár takovýhle měli, že vás vyčápnou díky nějakému DNA rodiny. Že taťka blbnul. Ta policie teda navíc zjistila, že pár dní před tou vraždou tak svojí kartou platil sadu nožů. Ta sada nožů byla přesně ta, byly přesně ty nože z té sady, které našli na místě činu. Ty vážně šel zaplatit kartou? Ano, platil kartou. Jo. Taky zjistili, že byl ten druhý den v nemocnici, kde mu zašívali ty ruce. Byl teda zatčen 30. června večer v domě jeho otce, on bydl s tím otcem, a byl obviněn z dvojnásobné vraždy. A dokonce video i z toho zatýkání si taky můžete dohledat. To je taky borec úplně za sklidu, otevřel dveře a OK, tady mě máte. Provedla se u něj doma samozřejmě i domovní prohlídka, při které našli tu onen smlouvu s ďáblem
A taky historie vyhledávání v jeho počítači, tak ukázalo, že se hodně aktivně zajímal o okultismus. Je to tady zás. Podle mě máme normálně mantáka týdne, měsíce, možná půl roku, jakože... On nikdy neviděl žádnou detektivku? Ne, podle mě ne. Podle mě Daniel nikdy nic takového neviděl. On během toho výslechu... To je skvělý. A ještě ještě to chtěl uhrát, že během výslechu on furt jako opakoval, že s ním nemá nic společného a byl hrozně jako vystrašený, že měl strašný strach a on tvrdil, že je autista u toho výslechu. Aha. Takže policajti, dobře chlapče, jestli jsi autista, tak si zavolali samozřejmě psychiatry a okamžitě to bylo všechno vyvrácené a sledali ho naprosto zdravým. Takže mohli jít před soud. Tady ten případ, tak samozřejmě byl hodně v Anglii medializovaný, i naše weby o tom hodně psali, což jsem byla překvapená. A začaly vyplouvat na povrch i jako hodně zajímavé informace o tom Danielovi, protože třeba v letech 2017 až 2018, tak byl zařazen, já jsem to nikdy neslyšela, překládala jsem to z angličtiny a mělo by to být, že byl zařazený do protiteroristického programu prevence. A on měl hrozně extremistický názory, extremistický chování a oni uznali za vhodný, že je potřeba to jeho chování trošičku jako korigovat. Taky měl jeho tatínek taky úplně nesekal latinu, takže docházel na různý jako sezení a podobně a postupem času oni jako zhledali, že on už je jako v pohodě a není potřeba ho hlídat, že to je jako kluk v pohodě, což bohužel byla chyba, nikdo to nemohl vědět, že jo. Taky co se týče těch informací o něm, tak jeho kamarádi ze základky nebo kamarádi spolužáci ze základky, tak začali se vyjadřovat a říkali historky z dětství, jaký jako byl, že třeba se choval na té škole divně, protože furt obdivoval Hitlera, hajloval tam, pak tvrdil, že jednou zaprodá svoji duši satanovi a že satana miluje a že satan je jeho pán a taky třeba stolkoval svoje spolužečky a některé z nich dokonce jedné řekl, že ji jako zabije. Že už vyhrožoval tak malej, takže takový spolužáka chceme všichni. Daniel teda stanul před soudem v červenci. Nakonec ti kriminalisté měli dostatek důkazů a Daniel byl odsouzen na doživotí. S tím, že si musí odsedět minimálně 35 let, ale ten soudce se k tomu vyjádřil tak, že tady ten člověk by nikdy neměl už opustit prostě vězení, protože je nebezpečný pro společnost a není tam možná náprava. A sedí tam a doufám, že tam zní. Já jsem byla hrozně překvapená, že jsem to vůbec nezachytila. Protože... Hele, já se to vybavuju. Tu fotku s těma světýlkama, já si to vybavuju. Vybavuješ si ju? Nevybavuju si tady to, ten příběh jako zatím. Jakože když jsi začala mluvit, tak mě to jako netrklo, ale vím, pamatuju si, že jsem viděla tu fotku, přesně vím ty obleky s těma světýlkama, a že je někdo jako zabil v tom parku. Tenhle ten příběh si jakoby vybavuju, ale nevím to pozadí. Takže no já, to je to, co jsme tady řešili. Podle mě třeba na začátku, možná v půlce léta, kdy jsme přesně si říkali, že přesně tohleto období, kdy prostě jsme všichni byli pozavíraní, na tu psychiku bude mít obrovský vliv a že se to tady u nás prostě objeví. A bum, je to tady. Je to tady. No ale protože to bylo takový kratší, tak já ještě nekončím, protože narazila jsem v rámci toho na jeden takový jako zajímavý článek, je to jenom taková zmínka a potom mám ještě loterijní prokletí, protože mám krimi, takový true crime, který o lidech, kteří umřeli hned potom, co vyhráli v loterii. Protože to se jako děje. To se jako děje. Nekecej. A není jich málo těch lidí, ale já jsem vybrala jenom jako tři, protože jinak je to... No, dostaneme se k tomu. Já jsem našla takovou zajímavou věc, protože mi tady ten okultismus přijde, my řešíme jako čím dál tím častěji, jak jsme se na to jako v obě zaměřili, ty jsi měla tu kapelu trošku. A teď do toho přijde ten Manson, ten taky nebude. No, úplně, to taky nebude. Takže když už jsme jako v tom, tak já jsem normálně narazila, tak samozřejmě spousta celebrit a známých osobností, tak někteří se tím jako netají. Jo, že nějakým způsobem obdivují okultismus. Díky bohu to je v nějakých mantinelech a nejsou úplně jako, nejsou z toho pošahaní. Ale třeba jsem našla, že David Bowie tak v několika rozhovorech přiznal k tomu, že okultismus ho jednu dobu hodně zajímal. A bylo to teda hlavně v tu dobu, kdy se hodně kamarádil s kokainem, takže to spojení nebylo úplně OK. A zašlo to tak daleko, že on se pohádal s Jimmy Pagem a ten David se tak bál, že na něho sešla jako démony. Prostě se pohádáš s kamošem a ty dostaneš jako strach z toho, že ten kamoš na tebe začne posílat zlý démony. Tak to si prý myslel on to fakt přímo řekl v rozhovoru. A on si, aby se obránil, jako uchránil před těma démonama, tak se rozhodl jednat a schovával si jako různé věci na ochranu. A jedna z těch věcí byla, že si schovával vlastní moč.
si schovával vlastní moč, která ho měla ochránit před těma démonama. Jakože ji máš někde jako uschovanou, nebo že v případě, že přijde démon. Tak mu chrsneš do ksichtu. Choď domů. No ne, tak to je jako svěcená voda, tak máš vlastní moč, viď? Takže nech cankama. Ale zase být v pozici toho člověka, kterýho si jako lidi bojí, aby neproklal, mně přijde jako výhodný. Já jsem tady podle mě už říkala příběh té spolužečky mojí kamarádky, ne? To jsi říkala, no. No. Chápete, tak to zase jako... A to je hezký. Ale prosím vás, já jenom, aby to tady nevypadalo, že hážeme všechny, který jako, protože je to spojený s tou muzikou a tak dál, jako to, že máte tupou oční linku a pak vypadáte trošku víc emo, když se namalujete to oko, jo, tak to z vás ještě nedělá satanistu, jo? Jo. Jenom jakože nesoudíme a chápeme, že i kosmetické prohřešky jsou pořád jenom kosmetické prohřešky. Koho tam ještě máš? Pak tady mám modelku Giselle Bunchett, která o sobě tvrdí, a to je hrozně roztomilý, ona sobě tvrdí, že je dobrá čarodějnice. Počkej, Giselle... Myslíš jako Giselle tu naší? To je Giselle Bündchen. Ona je Němka. Aha, ona je Němka. Bündchen. Mm-hmm, tak Bündchen. Tak ona je hrozně úspěšná supermodelka. A fakt je to jako kočka. A no tak ježišmarja. A ona tvrdí, že je čarodejnice. Ale jako dobrá čarodejnice. A dokonce prý má doma oltář. A miluje taky ten okultismus. A na něm obcuje. A nevím, jestli tam obcuje, ale má tam různý jako rituály, má tam kameny a ne, dělá tak si tam různý očistný, ty. Ale oni právě píšou jako fakt jako o čarodějnici a já si vlastně říkám, a ona tam právě jako říká, že má různý jako léčivý kameny a tohle, a to si třeba říkám, jako, že podle mě každá čtvrtá ženská jako v republice, že věří tady na ty kamínky a dělá si nějaký afirmace a má tam nějaký vonný svíčky, jako z toho přece ještě nedělá čarodějnici, sakra. Takhle, ale její manžel je Tom Brady, hráč amerického fotbalu, takže jestli má nějaký čarovné schopnosti, tak bychom je chtěli mít každá, protože když si vygooglíte, pokud nevíte, jak vypadá Tom Brady, tak to je jako hamiňami. Jo. Jo. Yeah. Hráč americký, jak by řekl náš kolega Šiškonoš, takže... takže nějaká čarovná moc tam možná bude. Možná jako jo, možná nějaký kamení, hele. No takže to jsem jenom chtěla odlečit ten okultismus, aby jsme přesně, jsou i lidi třeba, kteří to berou tak jako, radši se vyhčou do lavičky a nosí to sebou. A myslíš si, že třeba Victoria Beckham taky umí jako na Davida něco? No ta vypadá jak čarodejnice. To bych na ně typovala. No tak David Beckham třeba jo. No nic, dobrý. Třeba Beckham. No a prosím vás, teď to loterijní prokletí. Aby nám nebylo líto, že jsme nikdy nic nevyhráli a jsme chudí přesně jako myši. Přesně tak. Ale těch lidí je fakt jako spousta, až jsem z toho byla šokovaná. A já jsem si myslela, že to bude třeba takový to, že měl autonehodu nebo měl nějaký infarkt. Ne, to jsou jako fakt jako trágy, co s tím lidem dějou. Třeba Gregory Branch tak vyhrál v roce 2015 skoro 12 milionů korun a v té době mu bylo jenom 20 let. A on se rozhodl, že s tou výhrou hrozně hezky naloží, což jako vlastně nechápu, ale je vlastně nedokážu pochopit, že fakt jsou ještě takový lidi, jako v dnešní době, a je ti 20 a vyhraješ 12 milionů. Já ve 20 vyhrá 12 mega, tak to takhle se beru a už jsem v Karibiku. A normálně ten Craig tak udělá normálně to, že se rozhodl, že tu část věnuje dětem na dětské domovy, fakt tu půlku výhry a zbytek si teda jako nechá. Bohužel, ale v tomto případě karma moc nezafungovala, protože byl nalezen 2 měsíce po výhře mrtvej. A nezemřel teda přirozenou smrtí, ale šlo o to, že do jeho bytu se podle všeho vloupali lupiči. Ne. A on měl ženu a měl děti. Ne. A ta žena dokázala teda ještě jako zdrhnout a on prosil ty lupiče, že prostě jako má tam děti, ať ho nezabijí. A oni chtěli peníze. A podle mě nevěděli, že narazili zrovna do člověka, který vyhrál 12 milionů. A on jim chtěl dát svoji kreditní kartu, dal jim PIN k té kartě, ať si z toho vyberou všechny peníze, ale ať ho nechají žít. Jenže oni nemohli najít tu kartu tělu piči, takže se naštvali a zastřelili ho a byl na místě mrtvej. No. Takovýhle smolík. To je hrozný. Potom Abraham Shakespeare, krásný jméno, tak ten vyhrál v roce 2006, vyhrál nemalou sumu, ale ten se nad... Toto já vyhrát normálně. Přesně $30 milionů. A to jsou takový ty lidi, který pak začnou být najednou krásnější. Ano, ano. A mají ty hezčí partnerky, potom zázrak. Tak to je Abraham. Tak on vyhrál $30 milionů a samozřejmě se to rozkřiklo. A to si myslím, že je důležitý myslet na to, pokud vyhrajete nějaký miliony, byť třeba jenom 1 milion, nikomu to neříkejte. Nikomu to neříkejte, nechte si to pro sebe. Protože kolem Abrahama se samozřejmě začne motat divní lidi a takový ti kamarádi z dětství, kteří ho dřív nenáviděli, tak se s ním chtěli kamarádit, všichni po něm chtěli love. A co se nestalo, on jednoho dne prostě zmizel. On se vypařil, Abraham nebyl. A
Našli jsme ho? No, našli jsme ho, ale bohužel až 3 roky potom, nechci. Když byl zabetonovaný na dvoře své finanční poradkyně. Ježiš, ale tak to je osud, ale. Chápeš to? Tévej, to se kruh uzavřel normálně. Takže ona z něho, že ho dostala ty prachy na balenu finanční poradkyně. Zabila ho jako ona. Ano, ho zabila. Ne, tak to je nejlepší účetní na světě. A ona z něho dostala ty prachy, slala se po něm zem, nakonec se to teda našla, jak jsem říkala, po 3 letech a byl v betonu na její zahrádce zakopanej. A ona teda byla odsouzená a zbytek života stráví ve vězení. Tak to nejvíc. Takže ani finančním poradcům už nesmíš věřit. Ne, to je strašně dobrý, jakože tě zabije tvoje účetní nejvíc. No. Tak to je nejvíc. Počkej, tak to je příběh dnešního dne. Já už nemusím nic říkat. Potom, co tě zabije tvoje účetní poradky, to je nejvíc. Pane a pak Bože. Je tady takový míň jako veselý, no ani tenhle jste nebyl veselý, ale ta pointa je ale tak jako jo. Prosím vás, Doris Muraj, která vyhrála v loterii 114 milionů korun. Já prostě, 114. Je prostě zle z těch částek. 114 milionů korun. Prdele. No a měla početnou rodinu, měla celkem 4 děti a partnera. A partnera to začalo štvát, že ale byla ne. Tak jako zalovenou paní. A trošičku ego tady zlobilo, ješitnej pán, takže samozřejmě se začala jako hádat, tohle. No a vyeskalovalo to v moment, kdy jeho milá mu oznámila, že už s ním jako nechce žít, že už to má dost. A její partner se naštval natolik, bylo to pár měsíců potom, co vyhrála tu loterii, teprve se to pomalu jako jenom vyzvedla, tak on ji ubodal v jejím vlastním domě. Opouštějte nám ty lidi nějak jako asi připraveni. Prostě běžte. Nebo se na to jako připravte. A až pak mu to jako oznamte, nebo napřed vyměňte zámky, a nebo já nevím, nebo se najměte ochranku, nebo já, když vyhrajete 114 a Ibrahim vole 30 minut. Takže. Ne, ale určitě nejvíc, to je, za mě to je příběh. Jako, jako najít Abrahama 3 roky potom na dvoře své účetní. Ani si nedala tu práci, aby ho pohřbila jinde, viď? Ne. To je skvělý. Ještě v betonu zalité. To je skvělý. Takže pokud vyhrajete v loterii, nikomu to neříkejte, nechte si to pro sebe. Počkejte, ale kupte si aspoň roční členství v našem klubu, jo, když už vyhrajete. A nějaký merch. Nebuďte zase úplně žijáci. To jo. A pokud se s vám bude někdo rozcházet, tak prostě jděte. Prostě to přijmete a jděte, nic mu nedělejte. Nebo skončíte u nás. Na každého čeká nějaký štěstí jinde. Že jo. To jo. Jo. To jsi řekla hezky. Viď? Mm-hmm. Nebo bych se rozcházela, nevím, no, kde bych se rozcházela. Nějaké vypolisterované místnosti. Já jsem se šla místnosti. Jednou rozejít s chlapcem, on byl o hlavu menší než já. To je jako, to není úplně příběh, se kterým se, to jsem říkám poprvé na hlas takhle. No. A on měl, já tomu říkám napoleonský komplex, takový ten, že byl hodně takovej jako vzteklej. Mm-hmm. Jakože takovej byl jak čivava, když se jako rozčílel a my jsme teda spolu nebyli moc dlouho, protože ty líbačky jako v obschod byly takový jako nepříjemný, že jo? A já jsem se s ním tenkrát šla rozejít a já jsem se jako bála toho hysterického výlevu. Já jsem tenkrát byla po operaci kolene a měla jsem berle. A jednu tu berli, já jsem šla s tou jednou berlí, jakože na to rande se s ním jako rozejít a za rohem normálně čekla moje kamarádka, jako s tou druhou berlí, kdyby jako se to jako zvrhlo a on se jako začal vztekat a nechtěl to jako přijmout, takže by přišla s tou berlí domlátila. A domlátila by ho. Jako dopadlo to dobře, rozešli jsme se kultivovaně, nevím, kde je mu teď konec, protože už je to tak 35 tisíc let, ale taky jsem se jako bála. A důležité je být jako připraven, protože kdo je připraven, není překvapen. To jsi řekla hezky, no. A je naživu, minimálně. Minimálně. No, takže kamuška s berlou za rohem. Já doufám, že to třeba neposloucháš, že se to nějak nedotknu, ale asi se mě nebude vědět, to byl. To jsou to bývalý, to si můžu dělat srandu. To je pravda. Ale nikoho se nedělá lepší sranda než z bývalej. Ale chtěla jsem říct, že jsem viděla teď, když už jsme u toho, na TikToku video a to je takový ten voice over, co se používá ke spoustě jako různým videím. A přijde mi, že bychom ho měli na začátku každýho dílu jako použít. Já možná tuším, co chci říct. Víš, co chci říct? Jak tam je ta holčička říká, Holy Spirit, activate. Víš, tak to bych si jako představila, že tím budeme začínat každý díl našeho podcastu. Ne, naše nová znělka. A my jsme prostě, Holy Spirit, activate. Já jsem úplně věděla. Protože prostě nic jinýho, už nás nebochrání. To nic jinýho, takže vždycky tohle. Budete se rozcházet, hoďte si tuto mantru. Pošplouchněte si s věcelou vodou a jděte. Tak. A víte, co pro vás mám já? To budete čubrnět. Co? Teda, už jim budete čubrnět hlavně. Mám pro vás
jednu manželskou, takovou jako vraždičku, ale pozor, a pak pro vás mám chlapíka, který mu se přezdíval do Shampoo Killer, jako šamponový vrah. A to budete čubrnět. Šamponový vrah? Ano. Tak jdeme na to. To tady ještě nebylo. Já jsem vám slibovala, že pro vás budu mít herce a pak Shampoo Killera. Začneme tím hercem, protože šamponový vrah je teda labužničko, jo? Herec, který tady dneska zazní, nebo respektive jeho příběh, je herec, kterýho já jsem neznala, ale bude to asi tím, že on už teda nějaký pátek jako nežije, ale až vám ho představím, tak možná si to jako spojíte, jo? Jeho jméno je Phil Hartman, respektive Phil Edward Hartman. Narodil se 24. září 1948 v Brentfordu v Kanadě. A je teda pravda, že se do srdcí spousty lidí v té éře, kdy jako fungoval, což si jako představíme, zapsal teda opravdu jako ve velkým. Nicméně pro nás je ten jeho příběh takým jako důkazem, že možná byste neměli chodit spát rozčílený, se doma pohádáte, jo? Každopádně, tahle ta budoucí celebrita se narodila jako čtvrtá z 8 dětí do katolické rodiny a podle jeho slov, tím, že těch dětí měli jako hodně ti rodiče, i když se jako snažili, tak prostě měl jako vnitřně pocit, že se mu nedostává té lásky. Mm-hmm. Že jich prostě bylo fakt jako moc a že on tu lásku tím pádem v podstatě celý život jako hledal někde jako jinde. V 10 letech se přestěhoval do Spojených států, tam navštěvoval i teda potom školu a začal už v té škole platit za třídního klauna. Takový ten příběh, jakože když se ti všichni jako ptají, a čím jste chtěli být jako malý a tak, tak tohle je přesně taky to, že už to začínalo na škole. Vystudoval Westchester High School v Los Angeles v Kalifornii a později pokračoval ve studiu grafického umění na Kalifornské státní univerzitě, díky čemuž si potom otevřel vlastní grafický studio a té společnosti se fakt jako dařilo a dokonce ta společnost pak dělala grafické návrhy alb spousty jako hudebních kapel, když byste chtěli, můžete googlovat. Jak by řekli jeho blízcí přátelé, tak on se teda dokázal velice lehko zamilovat, že jako... Yeah. Dokázal jako rychle vzplanout, ale trošku větší problém měl pak s tím jako vydržet v tom vztahu. A občas je ten vztah boj, to víme všichni. A v roce 1970 se oženil s Gretchen Lewis. A pár se rozvedl už v roce 1972, takže 2 roky byly v tom manželství, ne úplně dlouhodobý vztah. V roce 1979 se rozhodl plnit si sen a využít teda svůj komediální talent a začal navštěvovat kurzy komediální skupiny The Groundlings a tam od té doby v podstatě působil jako člen celého toho souboru, protože v té době už začínalo být jako jasný, že je opravdu jako nadaný a že bude jako dobrý. A ty jeho kolegové ho popisovali jako člověka, který dokázal sehrát jako jakoukoliv postavu. On hodně parodoval. Mm-hmm. Bez toho, aby ho museli nějak jako nalíčit a tak. Byl prostě opravdu perfektní. V roce 1982 se Phil Hartman oženil se svojí druhou manželkou, Lizou Jervis, a ta po rozvodu novinářům řekla, že existovaly 2 Philové. Jak už to jako bývá, že on byl výborný komik, byl extrémně jako vtipnej, ale doma byl prostě takovej ten samotář a uzavřená osobnost. A ono, když ho poznáte napřed jako toho komedianta, tak vás to může jako trošku překvapit. A ona sama teda popisovala, že na první výročí svatby jeli s Filem do Santa Barbary. A ona, že byl jako večer a že se oblíkla to svodní prádýlko a nastoupila na něj jako v té ložnici a on jí řekl něco ve smyslu jako vážně, zase musíš, jakože. Takže jí to tak sprudilo, že jako pochopila, že už je teda konec toho vztahu po roce od svatby. To je brže. A že se teda podle svých slov oblíkla župan, vzala si knížku a zalezla si do postele jako s knížkou a četla si. Takže potom došlo i na ten rozvod. Hartman dokonce asistoval svýmu kolegovi z té skupiny The Groundlings, když vytvořil dneska už ikonickou postavu P.V. Hermana. Googlujte, jo, já jsem schválně jakoby úplně nerozebírala, protože to není dokument o něm jako takovej, ale my směřujeme k nějakému jako činu, ale jenom jako pro představu, co už jako zvládnul a vypíchla jsem takový ty jako jeho největší úspěchy. V roce 1985 se Phil Hartman setkal s Bryn Omdálovou, která byla jeho budoucí teda třetí ženou. On ji potkal na večírku a v té době se oklepával teda z toho rozvodu s tou druhou manželkou podle svých kamarádů a do toho přišla jako ona a byla jako krásná a veselá a vtipná. Taky nutno říct, že je střízlivá a čistá, protože ona s alkoholem a drogama měla jako problémy už jako předtím, než toho Phila potkala a i ty drogy se pak nesly celým těm manželstvím.
8 let působil Phil v pořadu Saturday Night Live, což je pořad, který si myslím, že ten název známe všichni. Začínal tam v roce 1986 a kromě moderování v tom pořadu se začal podílet časem i jako scénárista. Mm-hmm. A jeho nejzdařilejšíma parodiema byly třeba Ronald Reagan, Frank Sinatra, Jack Nicholson, jakože velký osobnosti parodoval v tom pořadu a Barta Reynoldse nebo byla Clintona. A v roce 1989 získal dokonce cenu Emmy v kategorii scénář k kvalitnímu hudebnímu nebo komediálnímu pořadu. Takže byl opravdu jako úspěšný. Je teda pravda, že u nás v těchto letech díky tomu, že ještě nebyl ten internet nějak jako rozjetej, tak se k nám tyhle ty pořady nedostávaly, ale na YouTube si můžete najít i ty záznamy a byl fakt jako perfektní. Za mě asi nejbližší jeho počin pro mě bylo to, že v roce 91 až 98 daboval seriál Simpsonovi a tam nadaboval právníka Lionela Hutze a potom herce z B-čkových filmů Troje McClure. A dokonce, když Phil Hartman zemřel, tak po jeho smrti nebyla postava Troje McClure už nikdy nadabovaná. Oni ho nikdy nenechali mluvit v tom seriálu. Vždycky to napsali tak, že on tam jako mlčel, jakože z úcty k němu. A je teda fakt, že když si jako pročítáte ten životopis, tak to je prostě jeden úspěch za druhým. Jakože perfektní manželky střídal, dobrý, ale tak byl to jako fišák, byl slavný, tak proč ne? Až teda na ten konec. Co se stalo? V roce 1994 opustil Saturday Night Live a po 10 letech se i s manželkou a dětmi přestěhoval z New Yorku do Kalifornie, kde odstartoval nový projekt nazvaný News Radio. Tam teda stvárnil samolibýho, já to beru teda z popisu toho pořadu, jo, co jsem našla na webu, samolibýho, ale roztomilýho rozhlasového hlasatele jménem Bill McNeil. A ta show měla obrovský úspěch, trvala 5 let, přičemž ta poslední sezóna už byla bez Phila. A pak teda jako skončila, protože Phil samozřejmě nebyl a bez něj už to nemělo takový úspěch. Po přestěhování do Kalifornie totiž začala mít jeho manželka Bryn problémy. Podle rodinných přátel opět propadla drogám a alkoholu. Trošku mám pocit, jestli jako se nenudila, že byla taková ta jako housewife a možná jako jí to trošku nudilo. A začaly se strašně moc hádat, že ty hádky byly jako na denním pořádku a často se stávalo, že dokonce se jako poprali. Ne jako tak, že by jí třeba zbyl, ale že vyloženě ona jak byla v tom ajfru a byla prostě pod drogama nebo opilá, takže třeba na něj skočila a začaly se jako prát. Ale nebylo to nikdy tak, nebo aspoň nikde neexistuje záznam o tom, že on by jako byl. Ona vždycky byla jako agresivní a prostě poprali se. A všeobecně ty lidi z toho Filova okolí neměli rádi. Já jsem našla dokonce nějaký jako mini rozhovor s tou jeho kolegyní z Groundlings, Cassandrou Peterson, a ona popisuje situaci, kdy v roce 1987 byla s Filem v jeho kanceláři a on jí jako řekl, že by chtěl tu Bryn požádat o ruku. A ona na to reagovala jako pro boha jen to ne. Jí to tak jako ujalo, tak je to její kamarád, myslí to s ním dobře a ví, že ona prostě není dobrá ženská jako pro něj do života. No on se tak naštval, že ji vyhodil z té kanceláře a 2 roky potom spolu nepromluvili. Jakože opravdu byl jako uražený, že teda pak si myslím, že jí možná dal i jako zapravdu zpětně. Každopádně mezi ty odpůrce tý jeho manželky, tý Bryn, patřila i ta druhá manželka Filova, ta Liza. I když je fakt, že teda málo který jako manželky mají rády ty následující, ale ona to popisuje teda tak, že oni byli jako přátelé a vycházeli spolu jako dobře. A když se Bryn a tomu Filovi narodilo dítě, syn, tak ona jim poslala jako blahopřání, že jako gratuluje k narození toho syna. No a ta Liza, teda ta Bryn, se tý Lize jako ozvala a začala jí vyhrožovat smrtí, když bude jako kontaktovat dál. Takže nebyla úplně jako mentálně stabilní. A ty hádky teda se postupem času jako přiostřovaly. Phil teda podle svých přátel údajně často třeba, když se sešli jako doma, tak on přestíral třeba, že spí, aby se s ní jako nemusel hádat, aby prostě, že ona přišla vždycky nastřelená a začala jako vyvolávat konflikty. A ona teda údajně byla víc a víc závislá a brala těch drog víc a víc, stejně jako toho alkoholu, což vám jako nevylepší úplně tu situaci. A bohužel ty Hartmanovi, stejně jako spousta jiných amerických rodin, měli doma zbraně, protože prostě tam ty zbraně má, když řeknu blbě, každý prostě vidloň. A tím pádem, když si jako k tomu vezmete, že se hádali, teď ona pod drogama, tak tam se to jako o nějaký jako vyostření říkalo hrozně, hrozně dlouho. V noci 27. května roku 1998 šla Bryn Hartmanová na večeři se svojí kamarádkou. Tam se holky dobře bavily, že ta Bryn byla v dobrý náladě, odjela jako domů. A
ona nějak jako přijela domů a tam popíla dál. A měla z nějakého důvodu prostě uhodit jejich dceru. A ten Feli řekl, a už jako stačilo, už se fakt jako chováš jako kráva, a jestli prostě ještě jednou stáhneš ruce na naše děti, tak se prostě rozvedeme. S tím, že teda si šel lehnout a spát. Ona mezi tím měla dál popít alkohol, měla si dát nějaký kokain, pak vzala do ruky zbraň, došla do ložnice a střelila svého muže do čela, krku a hrudníku. Tak to ne. Tak to jo. Bylo kolem 3 hodiny ráno a ona teda v šoku z toho, co provedla, sedla do auta, jela ke společnému známému, Ronu Douglasovi, tomu teda řekla, co se jako stalo. A on popisuje tu situaci jako, že já jsem jí to nevěřil, protože ona byla dost jako hysterická a dost jako vyhrocovala spoustu věcí, takže vlastně jsem si jako myslel, že zase přehání, že je jako nafrčená a prostě neví, co jako mluví. A ona jakože furt, že se to jako stalo, pojď se mnou k nám domů, já ti to ukážu. Takže sedli do auta, jeli do domu Phila a Bryn a ten Ron opravdu našel teda v ložnici zastřeleného Phila Hartmana. Vytočil 911 a ještě než přijela policie, tak se Bryn v té ložnici jako zabarikádovala a najednou se ozval výstřel. Stejnou zbraní, kterou zabila svého manžela, teda vzala život i sobě. A teď, co je za mě jako nejhorší na celý té situaci? Já si říkám, co to byly tam ty děti. No to je to, co celou dobu říkám. Byly v tom baráku ty děti. Takže přijela policie, našli teda mrtvý ty manželé. Ty děti vzali, odvezli je z toho baráku. Teď chápete, jakože přece já nevěřím tomu, že ty děti spaly třeba tak tvrdě. Jakože, halo, pane bože, já doufám, že celou dobu byli zamčený v té ložnici, že to jako neviděli, ale každopádně tím, že on byl jako mega slavný, tak se to hrozně rychle rozneslo, takže jsou na internetu i fotky, jak nakládají ty těla v těch pytlech a převážejí je teda ty koronerský auta, jakože z toho baráku. Těm dětem se to jako muselo dostat, jakože úplně strašlivý. Takže se to začalo samozřejmě rychle šířit. Ještě ten večer prostě začali projevovat teda lidi napříč tím showbiznesem teda lítost. V ten den byly zrušeny nějaký natáčecí jakoby scény pro Simpsonovi. Zrušili se představení té skupiny The Groundlings, že jako všem to bylo jako hrozně líto. Já jsem z toho jako pochopila, že toho Phila měli všichni jako extrémně rádi. Protože i to, že jakoby vycházel dobře s tou bývalou manželkou a tak nějak jako fungoval, tak si myslím, že To byl slušný člověk. Po jeho smrti dokonce výkonný ředitel televize NBC, Don Allmayer, řekl, že měl Hartman obrovský dar jako vytvářet postavy, které teda lidi dokázali rozesmát, že byl vřelej člověk, věrný přítel a profesionál. Tu smrt komentovali jakoby slavný lidi, ať už třeba herec Steve Martin, nebo tvůrce Simpsonových, Matt Groening a další, protože všichni tyhle ho měli jako rádi. I teď roky po té smrti je označovaný za jednoho z nejlepších umělců všech dob v rámci Saturday Night Live. A evidentně prostě nás jako Českou republiku to nezasáhlo tolik, ale jako tady ty jejich shows, které se k nám třeba dostávají v nějaký jako podobě, tak teď už tam má, já nevím, Jimmyho Kimla a Jamesa Gordona a další, ale tahle byla jedna z prvních samozřejmě, takže to ty lidi jako prožívali. Děti po smrti těch manželů žijou u svojí tety, u sestry tý Bryn a jejího manžela. Philu Hartmanovi pak byl věnován film Malí válečníci a hudební skupina, já ji teda neznám, ale Stormtroopers of Death vydala v roce 1999 album Bigger Than the Devil a na něm je skladba Blood of Phil H. A ta má uctít jakoby jeho památku. A v roce 2012 byl Phil Hartman posmrtně poctěn hvězdou na kanadském chodníku slávy. Ale je to jakože... Halo. Hej, to mělo takovej hrozný spát ten příběh, ale teď, jak jsi to právě říkala, mě celou dobu jelo v hlavě, počkej, ona ale seřvala dceru a taťka to urovnal a šel spát a ona mu pak šla prostřed hlavu. A podle mě, jaký jako hráblo v té hlavě, jaký jako přeskočila a on jí ještě asi řekl, že jí teda jako opustí, jestli toho nenechá. Super, a to v ní jako spustilo úplně a evidentně nebyla příčetná, protože jí došlo, co udělalo, takže zastřelila jako sebe. Ale teď si vím to, že po ní zůstanou dvě děti a teď ty životy, to prostě... To musí být hrozný, co ty děti... Ty vole. A ponesou si to. Celý no to život jo, si to, to jako ponesou. Proboha, když už nic jiného, myslete aspoň na ty děti. To je prostě strašlivý. Strašlivý. Takže tohle je příběh Phila Hartmana, o kterým já jsem vůbec jako netušila. Taky ne. A to že... je, já jsem si ho vyhledávala, to ano, on, jo? To je on. Něco, no, my vám dáme samozřejmě fotku,
A tohle je ta Brynn. Jakože ale hezký jako americký pár, víš, jakože... Já vlastně řekla, že by takhle zabila manžu. Ale ona jako evidentně jako nebyla zlá. Ona prostě tím, jak jako měla, byla závislá a jako pila a brala ty drogy, tak evidentně to prostě nenesla jako nějak jako dobře. No. On byl jako hezký chlap, to chápu, no. Že měl tři ženy. Jako, ale nebylo to nic, jako co by dělal jako špatně, že bychom si řekli, víš, že ji k něčemu jako vyprovokoval, nebo že by se choval nějak jako nestandardně, jako byl to normální. To je hrozný, jako co to s člověkem udělá, ty drogy a tady ten chlast jako v tom spojení. To je hrozný, to je strašný. Tak a teď pro vás mám takovou záhadičku. Dobře. Šampónový a prach. Půjdeme do Dánska. Uh-huh. Tam jsme ještě možná tam nebyli. Jsme, no možná jednou, ale to je jedno, prostě jdeme do Dánska, jo? 15. března 1982 pracovali dělníci na stavbě v dánském Podborgu a při izolaci domu upoutal jejich pozornost podivný zápach. Fotky toho baráku najdete prostě na internetu, klasicky dělali izolaci, zateplení, že jo? A říkali se, hele, no tak to je jako od někud zvenčí, ale čím díl na té stavbě jako byli, tak ten pach jako byl takový jako, asi to jde z toho baráku. A našla jsem o tom jako článek, kde právě se řešilo, že to jako nechtěli v tom jako šťourat. To je takový jako, no nebudeme se do toho motat, nic tam do toho jako není, nechceš mít jako problémy. Ale že ten smrad byl jako fakt takovej, že teda po něm pátrali a zjistili, že ten odér teda vychází z půdy. Z jednoho takového jako místa. A teď, když už tam jako stojíte, tak samozřejmě ta zvědavost jako zvítězí. Když se vám prostě nechce a fakt jako cítíte, že by to nemuselo být jako dobrý. Tak si třeba říkáte, pane bože, ať je to třeba mrtvá kočka, nebo kuna, nebo něco takového. Víš, jakože zdechla tady a teď prostě, no, každopádně, našli takový jako místečko na té půdě a ten prostor měl jako by dveře, tak tam jako vlezli a za těma dveřma objevili pytel na odpadky. To tam není asi nikdy dobrý znamení. Tam asi černý. Nebyly banány zhnilý. Pytel na odpadky není dobrý znamení, obzvlášť pokud je velký. No, takže samozřejmě, ten pytel otevřeli a našli v něm tělo. Ženský tělo. Údajně nebylo až v tak strašný jako fázi rozkladu, no, ale už tam nějaký pátek jako bylo, takže prostě smrdělo. Jakože smrdělo. A šlo teda o ženu, jak jsem říkala, a to tělo bylo svázané nylonovým provazem, žena byla nahá. A ten pohled jako nemohl být jako hezký. Tělo se teda odvezlo koroner a po pitvě se ukázalo, aspoň se teda předpokládalo, že to bude blondýnka ve věku 25 až 35 let, hubený postavy. No, nicméně, našlo se tělo a teď ta policie nemá žádný stopy. Mm-hmm. Ani motiv, to je ještě horší, nemá motiv, ani neví jako vlastně, kdo to je. S tělem se teda našel stříbrný prstýnek s koňskou hlavou a zlatý náramek, který teda měla mrtvá na sobě. Nicméně to je prostě zoufale málo a teď hlavně fakt jako nevíte, jako o koho jde, teď to tam jako leželo nějakou dobu, takže teď jako už vám běží v hlavě ta časová osa, že ten vrah bude mít asi trošku náskok, takže už může být v jiný zemi, může být po smrti, může už vraždit někde jinde a vy jako nevíte vůbec, která mete. Teď první, co teda udělali, bylo, že prohledávali databáze pohřešovaných žen, měli nějaký jako zevrubnej popis, ale nic. Nic. A teď si říkáte, ty bláho, tak jako mladá holka a jakože to ji nikdo nepostrádal, nikdo to jako nenahlásil. No a tak šli jako logicky postupovali a protože tohleto městečko je necelý kilometr od německých hranic, tak požádali kolegy v Německu, oznámili jim teda ten nález, aby jako pátrali i oni v nějakých svých teda jako databázích. Ale ani Němci nenašli jako žádnou schodu. Takže začali řešit, že na to teda půjdou ze strany toho baráku. Komu ten barák patřil, jestli ta žena žila v něm, nebo jestli za někým přišla na návštěvu. Bohužel, ten barák měl 6 samostatných pokojů a ty se pronajímali. Jakože dlouhodobě. Takže se ta policie dostala do fáze, kdy vlastně nedokázala nikdy dohledat jako všechny ty obyvatele. Jakože nebylo to, jo, bavíme se o 80. letech. 90. 82. Kdy prostě nebylo jako Airbnb, kdy si projedete nějakou databázi ubytovaných nebo Booking, ale prostě to tam někdo pronajímal a nevěděli jako co. Největší ironií za mě v tomto případu je fakt, že policie v tom baráku byla pár týdnů před nálezem toho těla, kdy hledali nějaký kradený autodíly a dostali tip, jakože prohledávali tu čtvrť, byli v tom baráku a dokonce se zjistilo, že byli i na té půdě a oni tam to tělo nenašli. Ale že ta holka podle toho koronera musela být mrtvá třeba půl roku a oni tam byli jakoby v průběhu toho půl roka, takže ta holka už tam jakoby musela být někde.
Ale prostě ji nenašli. Evidentně nesmrděla tolik, nebo se do té místnosti jako, ale na té půdě údajně fakt byly. Ty bláho. Nenašli. Takže se samozřejmě řešilo, jestli tam to tělo někdo jako nepřemístil v tom pytli. No a oni teda obcházeli okolí a vyptávali se lidi, jestli neviděli nic podezřelého. Každopádně to je taky to, jako, co je pro vás podezřelého. Teď neviděli jste v té ulici jako za půl roku něco podezřelého, tak pokud se tam nebude někdo hádat a nebude někoho křičet na ulici, že ho zabije, tak jako podezřelý, to je jako těžký, že jo. Ale zkusili to samozřejmě. Každopádně zjistili, že v jednom z těch pokojů bydlí jistý Luigi Longhi. Tomu bylo 28 let v té době. A oni se na ně zaměřili z toho důvodu, že on měl ze svého pokoje přímo jako vstup do toho prostoru pod tou střechou, na tu půdu. Takže si řeknete, aha, no tak buď to tam o tom musel vědět, nebo by musel někdo přes jeho pokoj tam tu mrtvolu dát. Takže si ho pozvali na výslech a on byl teda v tu chvíli na prvním místě jako mezi podezřelejma, možná byl i jedinej v tu chvíli. Každopádně to tělo evidentně dost silně smrdělo, takže jim přišlo podezřelý, jakože halo, tady ti něco smrdí a ty to jako nehlásíš, neřešíš to s nějakým bytným nebo něco podobného, že jo. A netrvalo teda moc dlouho a frér se přiznal k vraždě. No ale to byl teprve začátek. Ježiško. Protože to, co je čekalo, teda netušili. Luigi byl italský občan, narozený ve Švýcarsku a v Dánsku v té době žil teda pouhý 3 roky. A s tou policií teda spolupracoval velice dobře, on se úplně jako nebránil. 16. března 1982 se přiznal teda ke všemu, proč teda tu ženu zabil i jak zemřela. A vrátil se tak k 30. květnu roku 1981. Toho dne měl zabít jistou Heike Freiheit, což byla Němka, 19letá. A to znamená, že na té půdě ležela 9 měsíců a ne půl roku. Dvojice se potkala 30. května na nádraží a Heike chtěla vyrazit do Kodaně. Aha. A Luigi v té době pracoval jako řidič kamionu a nabídnul jí, že když mu splní jeho tajný přání, takže jí jeho koupí lístek. Víte co, já jsem jako čekala, že jí třeba sveze. Počkej, jako promiň, nebo, ale kdyby mě jako, že řekl, teď si to jako reálně představuju, ano, že by mě zastavil kamionák a já, hele, jedu tam a on mi řekl, hele Baru, když mi splníš moje tajný přání, tak pojedeš do Kodaně. Jakože, víš, já bych jako čekala, kdyby fakt jako řekl, že jí sveze, víš, a po té cestě jí jako zabil. To už jsme tady párkrát měli, stopařka, jasně, průšvih. Ale ne, on jí jako řekl, tak já ti koupím lístek na vlak do té Kodaně, ale mám takový jako jedno přání. Co to bylo? A on chtěl, aby byla na chvilku jako jeho v uvozovkách modelka, on to nazýval modelka, a chtěl jí umýt vlasy. To byla jeho jako tajná jako vášeň. Moment, jak říká paní Jilková, moment! Ano. Co to je? No a teď si řeknete, pro boha, teď ty výstražný trojúhelníky, mám jich plnou hlavu, mizí opička s synkáním ze Simpsonů a jedeš jako, halo, Fred vám řekne, no tak já ti dám prostě peníze na lístek do Kodaně, když ti budu moct u sebe v bytě umýt vlasy. Víte, uchylárna. No. Ona tam šla. A to si říkáte, preboha, prečo? Takže ona šla do jeho bytu a on jí teda chtěl umýt vlasy a pak je jako vystylovat nějak, jo. Dívka se v průběhu toho mytí pak nějak jako začala bránit, takže on jí přivázal k židli, tím, že teda kotníky přivázal k nohám ty židle, ruce k opěradlům, prostě aby jako seděla vzpřímeně a měli tu hlavu, ale prosím vás. On jí teda řekl, že když se nebude bránit, že ji pak jako pustí, že jí chce opravdu umýt jenom tu hlavu, ať ho nechá dokončit svoji práci. Ona nemohla jako nějak moc uniknout, tak si svázaná. Já bych možná trošku víc jako spolupracovala, doufala bych teda, že mě umýt tu hlavu a pak mě jako pustí, ale ona se evidentně furt jako bránila. Ale, pointa, přátelé, on jí ty vlasy měly jako hodiny a hodiny a hodiny. To nebylo jako, že ti umyje hlavu a jdeš od toho. On jí myl tu hlavu několik fucking hodin. What? To je nějaký jako... A pozor, a když mu došly šampony, co měl doma, tak použil mýdlo a tvaroh. Teda mýdlo, med a tvaroh. Jakože asi masku zábal něco. Jakože... Já asi nevím, co nám to tady říkáš. Takže, co to doprčí je? Musela trošku pálet po koška hlavy. No jasně. Sedím si, že každý z nás doteď půjde ke kadeřnici si na tohle vzpomene. A ještě byste použil nějaký levný šampony. Několik hodin mil vlasy. Jako mil vlasy. Nic, jako nic víc. Milý vlasy. No. A ona se teda jako bránila a aby neřvala, tak on jí ucpal nějak jako pusu hadrem.
Takhle, já samozřejmě jsem jako chytrá, jasně, že se budeš bránit, jasně, že jsi svázaná u někoho v bytě, takže se jako bojíš, takže ona, že furt plivala ten hadr, takže už mu asi došly všechny mycí prostředky, takže on ji jako odvázal z té židle a svázali nějak nohy a ruce a dali jako smyčku i kolem krku, jako když se začala cukat, tak jí to jako škrtilo. A hodili na nějakou jako matraci a ona, že teda na něj zkusila taktiku, jako to vidíme ve spoustě jako filmech, ale musíte s němu napřed jako vybudovat asi trošku jako vztah, a aby vám tohle to jako vyšlo. A ona prostě začala jako, že potřebuje na toaletu. Takže on, že ji teda rozváže po nějaký chvíli, že ji jako pustí, no a ona vlezla na ten záchod, kam on čel jako ji doprovodit a začala hulákat jako na celý kolo o pomoc, protože co měla v tu chvíli jako dělat, že jo. No a on teda, že tam přiběh a aby jako umlčel, tak ji hodil jako kolem krku pro vás a začali jako škrtit, aby jako stichla a ona jako měla omdlít a on, že ji pak jako profackovával, aby se probrala a ona už se jako neprobrala. Jo. V té panice zabalil tělo Hajke do pytle na odpadky a schovali do toho přístřešku na půdě a 9 měsíců tam tak jako žil s tou mrtvolou jako vedle. A to musí být hrozně perfektní, hlavně pro ty lidi, co bydleli v tom baráku, zjistí, že tam prostě 9 měsíců bydlíš jako s mrtvou holkou. Blbý je, že samozřejmě, pojďme si říct, že můžeme usuzovat jenom na základě jeho výpovědi, protože nikdo jiný už nám k tomu nic víc jako říct nemůže, když holčina, že jo, nežije. Takže on to jako popisoval, ale je fakt, že na tom příběhu je jedna zvláštní věc, protože na začátku já jsem říkala, že byla nalezena nahá. Mm-hmm. A on jako nemluvil o tom, proč jako byla nahá, proč by jako slíkal, no, když jí měl ty vlasy. A on tvrdil té policii, že jako svlíknul potom, aby jako spálil ty hadry, když ji jako zabil. A ta policie si říká, no ale to nám moc jako neštimuje, protože který vrah teda zabije někoho neumyslně, pak mu svlíkne to oblečení, aby ho spálil a pak ji zase sváže. Jakože proč? Jo. A to jako nedává smysl. Ale je teda pravda, že on teda byl obviněný. Začal proti němu proces v roce 1983, média ho začala přezdívat The Shampoo Killer, což se jako nabízelo. No a během těch výslechů se ukázalo, že tou obsesí mít ženám vlasy trpěl od dětství, že třeba kradl paruku své matce, aby ji mohli jako mít. A když bylo Luigimu 15, tak měl přepadnout kadeřnictví s nožem v ruce s tím, že chce umýt tý kadeřnici vlasy, což jako proběhlo a on jako odešel. Že evidentně on měl prostě nějakou obsesi. Já třeba nechápu, proč se nestal kadeřníkem. Řekněte mi, když máte takovouhle obsesi, že chcete ženským mít vlasy, proč se nestanete kadeřníkem? No, kde to můžete dělat každý den, ale jako legálně? To, on by to dělal klidně zadarmo, že by mohl mít jenom ty hlavy v tom kadeřnictví. A jako legálně. Víš, jakože to se přece jako nabízí, jakože evidentně mu to jako stačilo. Potom teda, vzhledem tomu, že ona teda přežila ten incident, tak se to už nějak jako neřešilo a vytáhlo se to právě až tady u tohohle soudního procesu, že jako to vyšťourali z nějakých jako svědků. Během dospívání se pak Luigi měl vloupat ještě do několika dalších kadeřnictví, kde kradl paruky a příčesky. On byl evidentně jako posedlý těma vlasama, takže jako tohle je za mě řešení toho příběhu je to, že se měl stát kadeřníkem a tečka. No. Jakože. On je v tom Čarlou andělcích, jak vždycky čuchal k těm. A když byl teda chycený potom, co vykrádal ty kadeřnictví, tak skončil v polepšovně. Tam ale místo nápravy a potlačení nějakých těch choutek, tak vzal do ruky nůž a připadl nějakou stavních zaměstnankyní, ty zase chtěl umýt vlasy. A ještě ji teda ostříhal. U soudu teda ale svoji vinu na týhletý události popřel. Ve finále to úplně jako nehrálo roli, ale byl teda vyhoštěný v roce 1977 ze Švýcarska za tyhlety činy. A v roce 79 přijel do Dánska. A než narazil na Hajke, pozor, tak se mu podařilo sehnat dalších 10 žen, kterým opravdu ty vlasy za prachy umyl a pak je pustil. Takže jako já ho nechci obviňovat, samozřejmě, že tam je spousta jako ale kdyby se nebránila, tak mohla opravdu žít a být jako 11., který umyje ty vlasy a pustí ji. Já si... A podle jeho slov mu jako nešlo opravdu o nic jiného. A on teda tvrdil, že v době toho soudního procesu byl ještě panic. Takže on ty ženský jako ani jako nechtěl znásilnit. Ani je, takhle, on to jako tvrdí. U těch chlapů se to dost těžko pozná. U žen asi nějaký jako důkaz ještě být může, ale u těch chlapů se to bude dost těžko dokazovat. A byl teda odsouzený k doživotnímu pobytu v psychiatrické léčebně. A je o tom tak strašně jako málo informací, že vlastně se mi nepodařilo ani jako najít v jaký a tak. A možná si změnil jméno. Ale tohle je tak hrozně jako zvláštní, je to hrozně. Já vlastně se ale úplně. Jak říkáš ty,
že tím, že ještě měl nějaký prohřešky jako z předchozí doby, kdy sice přišel s nožem, ale nikomu jako neublížil a fakt umyl jenom hlavu a šel domů, tak si úplně nemyslím, že by tu holčinu fakt jako unášel, nebo že si ji táhl domů, že ji tam uvězní a bude tam, že ji tam zabije nebo znásilní, ale pro mě nejzásadnější věc, jak říkám, jako pro mě to je asi nejvíc creepy věc, co jsme tady za dlouhou dobu měli. Tak prostě je to hrozně divný. Jako, že mi řekne týpek, hele, pojď se mnou domů, Báro, já ti umyju hlavu a pak ti koupím lístek na vlak. Já bych šla radši pěšky do té kodaně. Ale já jako věřím tomu, že tyhle lidi budou jako reálně existovat, že za prachy tohle budou jako dělat. To je něco jako, když to řeknu blbě, tak si zaplatíš prostitutku. Mm-hmm. A je to jako výměnej vokal. Ale jo, dívej, to máš, když někdo prodává. Já jsem tenkrát potkala úplně náhodně v Londýně jednu paní, která se mnou dá do řeči, a ona říkala, že dělá to, že chodí s chlapama, že si platí chlapy a šahají jako na nohy, jako v silonkách, jo? A já říkám, to se neděje. A ona ne, a ona to fakt brala jako, že to je normální. Říkám, OK, tak přece jenom každý má nějaký choutky a radši, ať se to dělá takhle no, domluvou. Jako ale pochopila bych, kdybych byla na inzerátu, ahoj, já jsem Bára, můžete mít umí hlavu. Můžete mít umí hlavu. A jdu do toho dobrovolně, ale s cizím týpkem v kamionu, jakože půjdu k němu na byt. A hlavně jako za lístek do Kodaně. Halo, jako... Budu stopovat, byly osmdesátky, budu stopovat. A jako za lístek do Kodaně mě to přijde teda. Podle mě byl problém v tom levném šamponu, jak říkáš. To žádná nechceme. To byla nějaká drogerka. Nějaký březovej. Ne, já chci jít, Davide. No, takže... Tak to je vtipný. Tohle... No. Ne, že to je vtipný, ale jsem z toho asi úplně vyšokovaná, no. Že ti vlastně k tomu nemám co říct. Jako toto je podle mě se zapisuje do análu našeho podcastu, jako tento příběh. Nemám, co bych dodala. Tak to je skvělý. No, takže taky uchyláček na závěr. Prosím vás, holky, tak když teda budete přistupovat na takovýhle jako inzeráty, tak jednak si stanovte nějakou cenu v případě, že by vám hodiny drhly hlavou. Mm-hmm. Ale přitom, jako já třeba miluju, když jsem u kadeřnice, ona mi jako masíruje tu hlavu, když mi jim. On by tě ještě vykupával z toho bytu, prostě, kdyby jsi tam měla ještě zda tu mydál. Ještě, a takhle, hlavně mít, jakoby moje vlasy je na docela dlouho. Takže... Já to miluju, když mi někdo drbe hlavu, jako když umyje. Už jsi ten ucpanej odpad. Ježiško, no tak jo, tak dobrý. Tak děkujeme za pozornost, mějte se nám krásně. Fanfárově. Holy Spirit Activate. Holy Spirit. A slyšíme se a vidíme se příště a vy nám zůstaňte naživu a na svobodě. Jo. Tak pa.